vstupujeme. Naše první hosty. No, my jsme chtěli být první. Provoz samotného koupaliště bude zahájen až 1. června, ale my jsme se ve sdružení Tulipán rozhodli, že dnešním dnem, to znamená od 6. května, zahájíme provoz bystra na koupališti a začneme postupně nabízet návštěvníkům teplé, studené nápoje, občerstvení a jsme rozhodnuti, že tu nabídku budeme dále rozšiřovat. V této chvíli nabízíme burgery, hranolky, smažený sýr, tousty, párek v rohlíku. Otevírací doba je ve všední dny od 13 do 18 a ve svátcích a o víkendu od 10 do 18, ale jsme připraveni reagovat na poptávky nebo na zájem těch, kteří budou chodit okolo nebo kteří sem budou přicházet. Sdružení Tulipán zaměstnává stovky našich spoluobčanů, kteří nesou, když to řekneme obrazně, na zádech nějaký svůj handicap, musí se s ním vyrovnávat a proto jim už dlouhé roky zajišťujeme nebo nabízíme možnost se zapojit do smysluplné práce a také zde na koupališti v Chrastavě chceme tyto naše spoluobčany pozvat k tomu, aby se zapojili do provozu občerstvení a potom i do provozu koupaliště. Takže určitá část zaměstnanců sdružení Tulipán budou lidé, kteří mají určité zdravotní komplikace, omezení. Chceme poděkovat za sdružení Tulipán městu Chrastava, že výrazně posunulo kvalitu toho bystra, vybavení a vůbec interiéru tohoto zařízení.